Hezké dopoledne, dámy a pánové. Začíná první Pivec Pokec. Pivec proto, že jsme v klubu Starý pivovar, od toho pivovar Pivec. No a Pokec, protože bych si chtěl přátelsky poklábosit, po našem pokecat. Moje jméno je Pavel Sedláček, jsem ředitelem Domu kultury v Kroměříži a mým hostem je Tomáš Netopil, světový dirigent a zároveň kroměřížský, za co jsme všichni rádi. Ahoj, Tome. Ahoj. Hezké dopoledne. Tome, napadlo mě, že musím si přihřát polívčičku a najít nějaké společné věci, které se nás týkají obou. A vlastně je to docela jednoduché, protože my oba jsme měli na základní umělecké škole, já tady na Lidové škole umění, stejného učitele na housle, oba jsme houslisté. Pana Sokupa, jak vzpomínáš na tu dobu? Já myslím, že on je tady docela známá osobnost a pořád si myslím, že je to velice vitální člověk. Určitě, já na něho vzpomínám velice rád, protože to byl člověk, který mě přivedl vlastně k houslím a který mě vysvětlil, že to asi nebude úplně zadarmo studovat housle a strašně rád ho potkávám, jsem vždycky rád, když ho potkám ve městě. Takže je to člověk, který se mě opravdu vepsal do srdce a mám na něho jenom ty nejkrásnější vzpomínky. Já přidám jednu legendární hlášku, možná si na ní vzpomeneš, když člověk nikdy neuměl, což se mi stávalo, tak se a mě třeba křiknul a pak říká, já se na tebe nezlobím od srdce, ale od plic. Jakože mě má rád, ano, takže nevím, jestli si to pamatuješ taky. A jinak Tome, proč housle? Proč ne klavír? Proč ne harmonika? Proč ne trubka? Tak ono to nebylo úplně na mě, protože v těch šesti letech já jsem byl samozřejmě doma obklopen hudbou. Moji rodiče vlastně byli aktivní muzikanti, nebo ještě trochu jsou amatérští nadšení muzikanti a můj táta si vlastně tak nějak asi plnil svůj sen, že vlastně ho oslovili housle, ale už trošičku ve starším věku, takže chtěl mi určitě něco takového dál předat, což se mu povedlo, protože díky němu vlastně jsem u těch houslí vydržel, protože to období té základní školy, kdy ta mysl je taková těkavá a většinou to táhne člověka nebo toho kluka vždycky tam, kde je ta parta nebo kde se něco děje jiného, než vlastně ta samota s tím nástrojem, který se musí zvládnout a který opravdu není jednoduchý. Takže to byl vlastně on, který mě u toho držel a pak už vlastně v průběhu konzervatoře už to bylo mnohem jednodušší, protože právě ten kolektiv už se formoval všemi těmi mými kamarády, kteří měli stejný zájem jako já nebo podobný a to nás drželo. Ty umíš určitě zahrát i na něco jiného, na klavír jsme museli hrát všichni na konzervatoři a kromě klavíru ještě zahraješ na něco? Já asi bych třeba si vzpomněl ještě na nějaké akordy na kytaru a tak, ale myslím si, že bych asi podepsal jenom ty housle, už ani ne ten klavír. Jsme se dostali přirozeně na kroměřížskou konzervatoř, i tu oba vlastně máme za sebou, já myslím, že o některých zážitcích se veřejně ani povídat nedá, ale je to nádherná škola, vždycky na to budu rád vzpomínat, určitě ty taky. Máš nějaký zážitek, který aspoň trochu teda publikovatelný je, vzpomínáš si? Ne, já mám jako celých, můj zážitek je celých 6 let, protože já opravdu, kdybych mohl vrátit nějakou dobu, tak by to možná byla jedna etapa tady právě z té konzervatoře, protože byl to pro mě neuvěřitelný zážitek od prvního až do 6. ročníku, kdy vlastně jsme byli formováni navzájem, jak sami sebou, tak i vlastně těmi novými znalostmi, nebo tím, jak jsme poznávali muziku, tak jak nás ovlivňovali profesoři, tak jak nás ovlivňovalo prostředí. Ta konzervatoř je prostě opravdu neuvěřitelně krásné místo a když to srovnám s jinými konzervatořemi takhle v republice, tak myslím si, že je to opravdu mimořádné prostředí a když člověk je v tom druhém patře a teď se podívá na toho Mořice nebo na ten zámek a nebo na toho Jana Křtitele, tak jsou to prostě prostory, které rezonují s tou hudbou a je to opravdu mimořádné prostředí. Já doufám, že Kroměříž je ráda, že konzervatoř má. Já si myslím, že jo, určitě. To je opravdu unikátní, vlastně ve celém Zlínském kraji nemá období a já myslím si, že neznám člověka, který by na období na konzervatoři vzpomínal ve zlém. Potkal se s ním? Ne, já určitě ne. Tak. A jinak, když se to zlomilo od houslí k dirigování, co se přihodilo? Tak mě to zajímalo vlastně už od toho prvního ročníku na konzervatoři, kdy jsme vlastně hned s kamarády si založili smyčcový kvartet a mě bavilo vždycky
nejenom cvičit sám na té cvičebně, ale trávit i ten čas právě se svými kamarády a bavit se o tom a hrát společně. Takže my jsme hned v prvním ročníku začali navštěvovat archiv arcibiskupského zámku. V tu dobu ještě nebyla možnost vlastně ty originály, které jsou opravdu neuvěřitelně vzácné, nebyla možnost je kopírovat. Takže my jsme tam museli prostě prosedět ty odpoledne a vlastně z těch žlutých originálů přepisovat ty noty, které jsme si potom přehrávali vlastně večer na konzervatoři. A to byla vlastně taková první příležitost nebo první impuls k tomu, že jsem si říkal, že bych chtěl dál se tady tomuto věnovat. Pamatuju si úplně přesně, když jsem vlastně v září nějak nebo v říjnu v prvním ročníku na konzervatoři viděl tu ředitelskou vývěsku, a kde byly vlastně rozepsané různé informace pro všechny studenty. A byla tam právě jedna informace, která mě do dneška utkvěla v hlavě. A to byla vlastně, to byl volitelný předmět dirigování, který byl pro žáky třetího ročníku. Tak jsem si řekl, no tak až budu ve třetím ročníku, tak se přihlásím do dirigování. A bylo to v tobě. Ale pak se to zrušilo, ten obor, ale já jsem se potom k tomu sám dostal. Já trošku přehodím výhybku, jak vnímáš tady tu současnou dobu, která aktivním, tvořivým lidem až tak nepřeje? Jak to vnímáš? No, je to samozřejmě obrovský smutek, protože čím delší to je, tak tím je to samozřejmě daleko frustrující pro všechny. A cítím prostě takovou obecnou ztrátu síly, jo? Že vlastně člověk, když to bylo z toho začátku, tak vlastně jsme měli ještě víc energie, ale teď už je to opravdu právě i tím, že člověk nevidí ten konec. Kdybychom prostě věděli, že musíme vydržet, dejme tomu, dalších pár měsíců, nebo ale pak už by se to začalo zlepšovat, ale bohužel není tady ten konec a vidím různé tendence, různé možnosti, které využívají různí muzikanti a umělci vůbec, které jsou samozřejmě fantastické, protože ten přetlak umělecký je v nás a musíme to dát nějak ven. Takže já jsem vděčný za každou příležitost, jsem rád, že orchestry uchopily vlastně tuto novou skutečnost a vymýšlí různé streamy. Myslím, že dokladem je to dnešní sezení tady společné. Ano, ano. Takže já tomuto všemu strašně, strašně fandím. Včera byla krásná premiéra divadelní hry o švédských šancích z Národního divadla, což jsou všechno prostě aktivity, které musíme podporovat a které si myslím, že jsou strašně důležité, protože nerad bych, abychom upadli do nějaké letargie a do nějaké absence právě umění, protože to si myslím, že to je to, co nás drží a co nás zušlechťuje. Pojďme od těch smutnějších témat zase k veselější. Máš dvě dcery, jsi ženatý. Jak k ním necháváš proplout muziku? No, tak je to někdy hodně bolestivé, nebo respektive snažím se jim taky vlastně otevřít tady ten svět, protože myslím si, že je to opravdu něco mimořádného, když člověk dokáže pochopit hudbu a dokáže se hudbou nechat inspirovat a ovlivňovat. Takže snažím se to samozřejmě předat i svým dcerám. Starší dcera už je vlastně teď v prvním ročníku na konzervatoři, takže tam už vlastně to formování z mé strany není tak silné, protože už sama je ovlivňována svým prostředím. Akorát mě v jejím případě strašně mrzí právě, že si v této době nemůžou užít toho prezenčního pocitu, toho studentského života, protože opravdu cítím to i na jejich spolužácích nebo na všech, kteří tak by se rádi vrátili do té školy. No a co se týká mladší dcery, tak věnuje, té je 11 let a ta se věnuje houslím, stejně jako já, a tam je to opravdu zatím takové bojové. Já jsem benevolentní otec, ale někdy jsem opravdu taky přísný, takže má to takové vlny u nás. No. Aha, teď si užíváš vlastně, že? Doma, takže teď si užívám docela. Mně přijde, že ty jsi obrovský patriot, že ať už tedy kroměřížský, nebo co se českých hudebních skladatelů týká, že jako kde můžeš, tam zmíníš Kroměříž, tam prostě prosazuješ české autory, je to tak? Tak
Ano, protože myslím si, že to, v jakém místě žijeme tady, teda teď myslím Kroměříž, tak je to opravdu něco mimořádného. Já si na to vždycky vzpomenu, když se vracím z cest, teď naposledy, když jsem byl v začátkem ledna v Paříži, ještě když byla ta možnost, vlastně, tak jsem tam měl ještě jeden koncert a pak jsem se vrátil domů a zase jsem byl chvilku doma a prošel jsem se tou zimní podzámkou a řekl jsem si, no tak to je tak něco neuvěřitelné, takové bohatství, které máme, které vlastně při tom denodenním, já vím, při tom denodenním setkávání se nám to samozřejmě trošičku zevšední a proto bych všem Kroměřížákům doporučoval, až to bude možné, vydat se do světa, aby jsme si potom uvědomili, v jaké kráse žijeme. Mě neudržíš, já půjdu hned. Tome, pojďme na západ trochu, pojďme do Německa, kde od roku 2013 si ředitelem vlastně Filharmonie i operního divadla. Jak se tam ocitl? To byla nějaká souhra náhod? Tak ono to vždycky je nějaká náhoda. Já jsem v roce 2009 měl premiéru v Královské opeře v Antwerpách, kde si mě všiml budoucí intendant vlastně v Altotheater a orchestru v Essenu. No a ten mě potom vlastně oslovil, nebo moji agenturu, jestli bych neměl zájem s ním spolupracovat a vlastně trávit jako ředitel nějaký čas v Essenu. Takže jsme se domluvili na 5 letech, teď vlastně z toho bude už, teď je to vlastně 7., 8. sezóna. Takže mě čekají ještě další 2 sezóny. Minimálně. Myslím si, že to už bude závěr. Aha, tak to si možná o tom zase někdy popovídáme. Já jsem někde četl, že tam je v orchestru nějaká docela demokracie, co se týká třeba přijímání nových členů, když někdo dělá konkurs, houslista, violista, že ti členové orchestru vlastně mají nějaké právo i o tom spolu rozhodovat, nevím, jestli úplně rozhodovat. Tak je to vlastně taková nejdemokratičtější forma vlastně, jak vybrat nového člena toho orchestru. Ten orchestr esenský má 100 členů a vlastně, když se jedná o konkurs, dejme tomu na takové prestižní místo, jako je třeba první trubka nebo horna nebo koncertní mistr, tak ten zájem toho orchestru je opravdu enormní, takže se vlastně sejde většina toho orchestru a právo má samozřejmě jak ta skupina, které se to teda nejvíc týká, to znamená, když je to první horna, tak vlastně celá skupina horen, pak má svoje výsadní právo i šéf dirigent, ale pak má obrovské právo i celý orchestr, takže takhle se vlastně volí a když se zvolí nový člen, tak nemá vlastně vyhráno, pak následuje ještě roční zkušební doba, během které jsou další 3 takové podvolby a když projde těmito dalšími 3 volbami, tak vlastně pak dostane definitivu a může se zabydlet. No, je docela tvrdý svět, ale prověří. Ale je to systém, který opravdu prověří. Aha. Jinak je německý Essen městem, kde sloví klasika Jarida Zimmermana by chtěl žít každý? Tak je jiný. Samozřejmě tím, jak byl v druhé světové válce zdevastován, tak vlastně nemáme možnost se setkat s památkami, které máme v Kroměříži nebo v Praze. Takže to člověk čekat nemůže, ale mě baví na Essenu vlastně ten smysl pro kvalitní život, kdy vlastně spousta lidí vlastně ve volné chvíli může z toho 600 000 města opravdu během 5 minut se dostat do přírody a užívat si opravdu cyklistiku, chození v přírodě kolem vody, vše, co je spojeno s vodními sporty a tak dále. Mě jako takového řekl bych letce, který to má jako sportovní koníček, tak mě zajímá mě taky, jaké mají letiště, což je fantastický prostor, kde je nádherná restaurace, člověk tam může trávit spoustu času, ale já jsem si koupil před 3 lety kolo a trávím tam vlastně čas na kole, což je super. Kde tam bydlíš? Já bydlím v hotelu, protože se snažím tam trávit samozřejmě jenom pracovní čas, pokud mám nějaké volno. Kolik je to v roce teda, když je běžný rok? Když je běžný rok, tak je to takových, dejme tomu, tak jsou to takové 3, 3,5 měsíce
bych řekl. Snažím se to opravdu vždycky hodně, hodně smrsknout, protože vlastně vedle SNu mám i vlastně závazky jako hostující dirigent, aby člověk opravdu byl viděn a plnil vlastně další povinnosti, které vlastně jsou předdomluveny zase s agenturou. Takže takové penzum, které já tam trávím a kdy je možnost, tak se vlastně vracím domů. Jinak SN Prima, jeden z nejlepších koncertních sálů v Německu. Ano, ano, ano. A čím to poměřuješ? Lajkovi vysvětlit, co takový špičkový sál teda musí mít? Ta zvláštnost nebo ta kvalita je v té jednoduchosti. Já velice rád v tom sále natáčím a už jsme natočili asi 4 kompaktní disky. A vozím si vlastně svůj tým z Prahy, vlastně profesionální zvukový tým a jsou vždycky strašně nadšení právě z té jednoduchosti, že vlastně ten sál nemá vlastně žádná úskalí. Je to krásný, vysoký sál, plný dřeva, jemného polstrování, takže ten zvuk se nestrácí a ta zvuková kvalita je prostě neuvěřitelná. A vlastně svědčí o tom i zájem zahraničních orchestrů, které přes rok tento sál navštěvují a rádi vlastně v tom prostředí vystupují. Jak to je s muzikanty? Já jsem to zase někde četl, takže mi to potvrď nebo vyvrať, že muzikant třeba v prestižní filharmonii, pokud se mu něco stane, dejme tomu v 50, že sťaž přijde o zuby, může být nějaká choroba nebo něco, že se ty orchestry dovedou nějak postarat i o tyto hudebníky. Tak ono v Německu funguje taková pojišťovna vlastně hudebníků a každý vlastně přispívá ze svého měsíčního platu do tady té vlastně pojišťovny a ta je právě připravená pro tyto nepříjemné nebo mimořádné životní události, jak pro ty členy, tak třeba pro jejich rodiny a tak dále. Aha. Čím ty hodnotíš profesionalitu orchestru? Jak se to měří podle tebe, když nemyslím to třeba jenom zvukově, nebo kde to vidíš? Tak profesionalita vlastně v orchestru je v tom přístupu, přístupu každého k té práci. Když přijdu poprvé na zkoušku orchestru a slyším, že vlastně každý ten jednotlivec je připravený už sám dopředu a nedívá se do těch not a nezjišťuje, co tam vlastně má být, že už vlastně sám se na to připravil, tak to je jako jistá profesionalita. Pak samozřejmě další aspekty, jako je třeba kvalita toho sálu, to už jsou věci, které ten hráč neovlivní. Prostě udělá konkurs do orchestru a pak se může zdokonalovat dál, může se s tím orchestrem za pár let rozloučit a udělat konkurs na nějaké lepší místo, ale neznamená to, že pokud orchestr má třeba horší zázemí, tak vlastně je méně profesionální. To bych asi neřekl. Člověk, když vidí, kdo třeba tady chodí, ale v jiných městech na divadla, na koncerty, je to prostě starší publikum v průměru. Daří se v SNu vám nějak omlazovat to publikum? Ano, tak je to vlastně trend, který je obecný. Musíme s tím nějak pracovat. My se snažíme vytvořit různé formáty. My jsme třeba před 2 lety zkusili nový formát, který se nám osvědčil a v kterém pokračujeme, že vlastně po 2 abonentních koncertech, které máme vždycky ve čtvrtek a v pátek, tak vlastně v sobotu je volno a v neděli dopoledne máme výběr z toho abonentního koncertu, který doprovází jeden velice známý německý herec. Přirovnal bych to k takovému českému Markovi Ebert, který sám vystudoval muzikologii, který se hudbou zabývá, ale je to známá tvář z obrazovek německých. Takže ten vlastně tomu dá trošičku jiný rozměr. Svými příhodami o vzniku té skladby nebo o skladateli. A tím vlastně naláká mladé publikum, nalákáme rodiny a pak se snažíme dělat i, když to počasí dovolí, open air koncerty, to znamená venkovní koncerty na náměstí, v parku a tak dále. Takže to jsou takové novinky, kterými se snažíme přitahovat nové publikum. Já bych byl trošku bulvární, tak mám pocit, že v SNu občas
tekla i krev na jevišti, je to tak? Myslím, že jste dělali elektru? Nebo co to bylo? Ano, ano, to byla elektra a ta byla opravdu hodně krvavá. No, to byla taková, tak bych řekl, klasická německá produkce, kdy opravdu bych na takovou produkci svoje dcery bych asi nevzal. Já myslím, že to možná i dostal zakázáno. Ano, ne? Ano. Já jsem se tam slyšel o nějakých střevech, co by se... Ano, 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 ne, to je hodně nechutné. Jinak ty jsi vedl samozřejmě filharmonie nebo orchestry v různých končinách, Izraele, Evropa a tak dál. Mají tyto soubory nějaká specifika? Já nevím, izraelský soubor třeba hraje tak, že poznám, že to je izraelský. Je něco, co ti utkvělo z těch souborů, když si řekneš, jo, to je prostě, já nevím, tajvanský. Nevím, tak jako když vzpomněl tu izraelskou filharmonii, tak to byl opravdu velice silný zážitek, protože to bylo, myslím si, v roce 2011, kdy bylo to hned po novém roce, byl tam čerstvý konflikt v Gaze a já jsem ještě dva dny před svým odletem komunikoval se svojí agenturou, jestli vlastně vůbec tam mám letět. A oni vlastně se nějak potom vlastně ptali i v Izraeli a bylo nám sděleno, že všechno je v pořádku, nic vlastně nehrozí. Takže já jsem odletěl do Izraele a ta atmosféra byla opravdu velice, velice zvláštní. Tel Aviv byl, dodnes to mám ve své paměti, jako opravdu jedno z nejkouzelnějších míst, kde jsem mohl být. Ten orchestr byl tak strašně profesionálně, jsme se o tom bavili, tak strašně oddaný té hudbě, i když vlastně tam neustále visel ten konflikt, neustále vlastně to napětí tam bylo znát a jak víme, vlastně ta povinná vojenská služba se týká i dívek, vlastně i dívek. Jo. Takže tam vlastně jsem se setkával se členy toho orchestru, kteří vlastně zrovna tam měli nějakého potomka a tak dále. My jsme měli i turné vlastně v Izraeli, byli jsme v Jeruzalému a tak dále. Takže to bylo opravdu hodně intenzivní zážitek. Takže to jenom tak, že jsem si na to teď vzpomněl, že vlastně vzpomenul Izrael. Pak třeba samozřejmě specifická práce je s japonskými orchestry. Minulý rok jsem byl v Tokiu opět s jedním z tokijských orchestrů Yomiuri Nippon Orchestra a to je strašně, strašně zvláštní už tím, že vlastně jak mají různě poskládané ty zkouškové plány a tam se opravdu jede na minuty a ta oddanost taky je úplně, úplně fascinující, protože když třeba zkouším s italským orchestrem, tak samozřejmě dirigent, když zkouší s orchestrem, tak ten orchestr zastaví a chce jim něco sdělit. Když zastavím italský orchestr, tak mnohdy takové to šumění a... Že si musí dopovídat něco. Ano, přesně tak. Tak trvá třeba nevím, půl minuty. Ale v tom Japonsku opravdu člověk zastaví a celý orchestr stichne, tam úplně ticho, člověk může okamžitě efektivně něco vysvětlit a jdeme dál. Takže vlastně i ten čas zkouškový se zkrátí a má to větší efektivitu, takže to jsou různé přístupy vlastně těch orchestrů. Není to pak trochu strojová hudba? Ne, to vůbec ne, to vůbec ne. Ne, to myslím si, že to je takové zajeté klišé, že vlastně takovou precizností a tím vlastně oni přebíjí nějakou muzikalitu a myslím si, že ale vůbec ne, že ta muzikalita je u nich opravdu velice ryzí a dokáží sami prostě přinést emoci, která nás opravdu dokáže uchvátit. Jinak existuje něco jako syndrom vyhoření v různých profesích. Týká se to i dirigentu, bojíš se toho, nebo znáš dirigenta, který vyhořel osobnostně a přešel dělat něco úplně jiné? No, tak to nevím. To opravdu nevím. Já ten syndrom zaplať pambu nemám. Možná je to právě proto, že... Ale to by mi zase třeba vysvětlila moje žena psycholožka nebo nějaký psychiatr, že se člověk tím, co dělá, občerstvuje. Že mi to opravdu hodně baví. Ale věřím tomu, že když je toho moc, takže to může být opravdu kontraproduktivní a člověk si potom řekne, proč. No, proč má to smysl vůbec, ale to u mě, k tomu to u mě nedochází. Možná je to právě i tím prostředím, že člověk se prostě baví i tím, co dělám tady třeba ve městě, co mě nabíjí zase na ten další rok, že opravdu ta hudba i spojením třeba s těmi houslemi nebo i s tím zámkem, který jsme zmínili, i s tou barokní muzikou, která je spíš takovým koníčkem než vyloženě prací. Takže to jsou všechno takové segmenty, které vlastně tvoří tu mozaiku potom toho obrovského zájmu. Mm-hmm.
Ty jsi zmínil, že pořád jakoby pracuješ na něčem, což je dobře. Hmm. V létě si myslím, že asi bude akademie, pokud bude moci být, je to tak? Já pevně doufám, protože už máme připravenou a tím vlastně, že ji máme až vlastně ke konci těch prázdnin, tak já doufám, že proběhne a že bychom mohli vlastně uspokojit studenty právě speciálně v toto období, kdy nemůžou vlastně být ve školách, aha, kdy nemůžou sami vlastně se nějak takhle sejít, tak snad se ty parametry už trošičku uvolní a my je budeme moc pozvat sem do Kroměříže opět. Samozřejmě taky se těšíme, že uděláme Hudbu zahrada a zámku. Krásně navážete na to i vy. A vlastně mezi tím jsou i dirigentské kurzy, kam se chceš vrátit. Tak a domluvali jsme se, že bychom právě i s americkou společností, která tady každoročně pořádá dirigentské kurzy, které vlastně minulý rok nemohly být, že by se opět rádi vrátili a tím vlastně, že bych měl být v Kroměříži, což je vždycky vlastně to pro mě nejlepší místo na trávení volna, tak bych rád viděl jak lektory, tak organizátory, tak i spoustu studentů, kteří se sem vrací vždycky na tady ty letní kurzy, tak doufám, že se uvidíme všichni. Já doufám taky, že vlastně na koncertu závěrečném, ano, v Domě kultury, doufám, že všechno klapne. Dávali jsme možnost lidem, aby se ptali, tak jeden z diváků se ptal, co posloucháš v autě, jakou muziku kromě klasiky, když někam jdeš? No, já jsem strašně špatný posluchač v rádiu nebo v autě. Já jsem strašně těkavý a neustále přepínám přes Spotify, přes rádio Český rozhlas Plus, které poslouchám teda hodně, hodně často, ale teď už tam mě se to... hodně mluví, ale tam se mluví, přesně tak, možná to vysvětluje, ale včera jsem už z toho byl tak zahlcený, protože to už jsou jako informace, které jsou tak jako deprimující neustále, tak už jsem to přestala i poslouchat, takže já jsem opravdu hodně těkavý, je to od jazzu přes rockovou hudbu do klasiky, baroko a tak dále. Zajímá ten rock, co máš třeba rád z roku? já mám oblíbenou kapelu už vlastně z dob konzervatoře a to je opravdu hodně, hodně zajímavá americká formace Dream Theater. A tu mám strašně rád, protože to jsou opravdu takové opravdu nápadité skladby, které nejsou úplně tak na první poslech. Přesně tak. Takže to mě hodně baví. A jinak je to spíš ta klasika. Ještě další dotaz zněl, kde to máš prý v Kroměříži rád nějaké své místečko? Já mě tak napadlo, jestli vůbec by to člověk chtěl prozrazovat, aby mu tam nechodil. Ne, tak já strašně rád chodím běhat do Podzámky vždycky ráno a to je úplně nejluxusnější podle mě pro běžce, protože to jsem neviděl nikde na světě. Když jsem byl v Mnichově, tak jsem chodil běhat do parku. Když jsem byl v Amsterdamu, tak jsem chodil běhat do parku. Ale všude byly mraky lidí, mraky prostě běžců, v Paříži taky. Ale ta Podzámka, já se tam potkám se třemi, se čtyřmi lidmi a vlastně víceméně člověk jí má pro sebe. A to ráno je tam prostě kouzelný. Máme společné teda i běhání, kolik dáš? Tak já dám tak, když jsem ve formě, tak dám tak 3 Podzámky, no, což je takových 9 kilometrů. No, tak to bychom si i zaběhali. Jak si ještě vlastně čistíš hlavu, protože teď je to samozřejmě jiná doba, ale když máš 100 lidí pod sebou, nebo dokonce ještě víc, tak musíš přece se nějak odreagovat. Já předpokládám, že nic kolektivního to nebude. Ne, tak já jsem v jednu dobu jsem hodně hrál tenis, ale ten už jsem přestal a spíš se věnuju tak jako sportům, jako je kolo, které mě baví, když prostě vyjedeme s kamarády a spojíme to prostě s nějakým pěkným výletem, takže to mě hodně baví a snažíme se chodit prostě teď jako o víkendech ven někam do hor, a což taky není vlastně problém s Kroměříže kdekoliv zajet, jak na Hostýn, nebo do Chřibů, nebo do Beskyd. Byl jsem v sobotu na běžkách dokonce, takže i to ještě trošičku zafungovalo, teď už to asi nebude úplně pravda, ale už zase budu běhat a budu jezdit na kole, takže to je super. A ty jsi mi trošku vzal vítr z plachet, já jsem věděl, že hráváš tenis, já jsem si chtěl právě tě zeptat, kolik gemů bys třeba povolil Petře Kvitové v zápase. Já už teď opravdu asi 3 roky, já jsem opravdu hodně hrával tenis, ale teď se s ním úplně... Je to krásná hra. Já nevím, nějak, možná je to tím, že jsem se vrátil potom vlastně před těmi 3 lety trošku intenzivněji k houslím a
to už vlastně si k sobě nějak nesedí úplně. Jo. Aha, takže teď hráváš víc? Hrávám víc. Vystupuješ? Jako no, my jsme už vlastně minulý rok jsem vystupoval v rámci akademie, jsme měli vlastně barokní koncert s Barbarou Vili, která je vlastně naše taková barokní kurátorka, by se dalo říct, tady té letní akademie. A už letos chystáme další koncert, který bude také jako minulý rok v rámci akademie, ještě v rámci letních maratonů hudby v Brně. A měli bychom ještě ten koncert reprízovat ve Zlíně. Takže to jsou takové vlastně aktivity, které mě baví a právě možná díky tomu už jsem vzdal trošku tu tvrdou tenisovou hru. Mě to mrzí, já jsem tě chtěl vyzvat, se přiznám, ale tak třeba se ještě jednou obětuješ. Ty jsi o tom bavil, že rád létáš. Samozřejmě mě zaujalo taky. Za prvé taky nevím, jak jsi k tomu dostal. Co se stalo? Tak já jsem jako už od kluka jsem strašně rád lepil letadla, pak jsme začali dělat balzové modely a tak dále. Pak samozřejmě ten koníček úplně upadl, když jsem studoval housle, ale pořád jsem to tak jako nosil v hlavě. A pak až vlastně po vysoké škole nějak jsem s tím, jak doba se vyvíjela, všechny počítače, veškerá elektronika, tak najednou jsem zjistil, že možnost si vybavit letecký simulátor, který jsem si pořídil jako první. A pak jeden můj kamarád zorganizoval v Kroměříži letecký den a já jsem poprvé mohl usednout do Cessny. A od toho momentu se mi zdály jenom letecké sny. takže od těch snů to už byl jenom krůček k tomu, že jsem vlastně rok jsem se připravoval na teoretické zkoušky a už jsem vlastně chodil tady v Kroměříži do letecké školy Mirka Rakušana. Můžeš nad mraky nebo jenom pod mraky? Tak ze čtyř osmin vlastně můžu i nad mraky, ale nemám ifr, takže můžu vlastně jenom tak jako na pokochání se, což je samozřejmě nejkrásnější. Jak často teda letáš? Tak když jsem doma vlastně v první vlně té koronakrize, tak jsem letal docela často. Teď jsme byli před 14 dny, tak já doufám, že počasí povolí, až nebude úplně rozmáčená dráha, tak určitě půjdu zase. Říkal jsi, že i v SNU létáš, protože tam je letiště. Tam je letiště, tam jsem no, taky. Tam jsem je to lepší jako po létání? Tak je to jiné. Je to jiné. Ta infrastruktura vlastně těch letišť je větší. Jsou tam vlastně ty letiště jsou většinou asfaltové nebo betonové, takže to je zase jiný přístup, komunikace v angličtině a tak dále. Takže je to jinačí. Dokázal bys si představit, že poletíš s tím letadlem z Kroměříže do SNU? Tak už jsem vlastně tu cestu absolvoval dvakrát, když jsem se potřeboval dostat na představení do Drážďan a druhý den na představení do SNU, tak vlastně se svým kamarádem, s Markem Machalou, který vlastní vlastně takové letadlo, které už je trošičku z těch lepších, tak jsme vlastně tuto cestu podnikli z Kunovic do Drážďan a druhý den do SNU a pak zpátky. A máš nějaký pilotní sen? Kam až a čím? Ne, mě baví tady takové to rekreační létání, jak bych řekl, kdy ráno prostě můžu si přivstat, jdu na letiště, půjčím si letadlo, proletím se po Moravě nebo do Čech a vrátím se zpátky. A nebo večer, takhle, to jsou ty nejkrásnější chvilky v tom letadle. Já myslím, že příjemně to uteklo, rozhodně mě ano. První pivec, pokud skončí, mimo jsem byl Tomáš Netopil. Já samozřejmě přeji všem, abychom se co nejdřív vrátili do koncertních sálů, do divadelních sálů, na kluby, abychom měli plná hlediště i jeviště a samozřejmě to všechno moc přeju i Tomášovi, aby se co nejdřív vrátil na pódium. Takže ještě jednou moc děkuju. Já děkuju.